Vážení diváci, v tomto týdnu vám místostarosta města představí zajímavou možnost financování projektů, které vzejdou z vás samotných občanů a které si také sami občané odsouhlasí. V souvislosti s přípravou studie rekonstrukce náměstí proběhla dne 18. března již druhá veřejná debata s občany města, kteří projevili zájem sdělit své pohledy a náměty. Účast nebyla tak velká jako na podzim, kdy byl představen pouze základní ideový návrh rekonstrukce náměstí. Jedná se o velmi podrobnou studii, která obsahuje už nejenom to, jak náměstí bude vypadat, ale obsahuje i technické řešení samotné rekonstrukce a další důležité věci. Zde znovu zmíním, že nejedná se oproti té první veřejné debatě o žádnou změnu základní koncepce a podobně. Je to spíše evoluce. To znamená, schválili jsme si nějakou podobu a během podzimu a teďka na začátku roku se s tou podobou pracovalo a pouze se dopracovala do velkých detailů. To vzniklo dlouho a s naší myšlenkou už opravdu chceme, ať ten, kdo se k tomu může vyjádřit, ať se k tomu vyjádří a potom ať se k tomu vyjádří i lidi, aby to právě nebylo od těch lidí odtržené. Proto tady konec konců dneska stojíme, proto sbíráme ty podněty a proto jich chceme, aby to bylo zahrnuté do dalších fází, protože ta účast lidí u tohohle je důležitá. My nechceme, aby to bylo něco, co s těmi řekneme a takhle to bude. To ne. Ale právě to, co tady vidíme, tak nevzniklo direktivně. Ono tak jako, mělo to nějakou postupnou genezi. Takže tohle jenom jako za mě, jako dovětek, který si myslím, že by tady měl zaznout. Jsem si tu teda poznačila rozhled při výjezdu z parkoviště nad poštou, to znamená z té horní části toho parkoviště, aby se ověřily ty rozhledové úhly. Potom bych chtěla ty žlaby, které jsou navrženy na náměstí, kontrolovat, nechat propočíst, jestli pojmou tu vodu, která bude mít asi nějakou kinetickou energii, když bude potom v každém terénu. Sloupky, které jsou na zabrání těch aut, aby nenajížděly na chodník, tak aby byly pokud možno demontovatelné. Pak tady byl podnět, abychom uvažovali o výměně sítí, které vedou pod tím náměstím. Ten průjezd okolo hrušky, jak jsme řekli, je to jedna ze dvou variant. Buď to je varianta bez průjezdu, tou uličkou mezi hruškou a květinářstvím, anebo varianta s průjezdem, ani jedna není neschudná. Co je a bude největší oříšek, pokud se dopracujeme někdy k realizaci té opravy toho náměstí, tak abychom to zvládli a mohli, abychom byli schopni to udělat tak, aby ten vliv na ty přilehlé obchody byl co nejmenší. Milí spoluobčané, letos je pro vás opět připraven takzvaný participativní rozpočet. To znamená rozpočet, do kterého vy sami předložíte návrhy na to, co se má ve městě upravit, koupit, či případně jakýmkoliv způsobem dodělat. A poté opět vy sami hlasujete o projektu, který se vám líbí nejvíce a který opravdu na konci bude i realizován. Oproti předchozím letům jsme pro letošní rok participativní rozpočet výrazně zjednodušili a zpřehlednili. To znamená, když máte jakýkoliv nápad, je velice snadné jej předložit. V rámci webových stránek města v kolonce Občan nyní naleznete položku participativní rozpočet. V této položce naleznete veškeré informace, které se participativního rozpočtu týkají. To výrazné zjednodušení také spočívá v tom, že většina komunikace v rámci participativního rozpočtu bude řešena elektronicky. To znamená, jak formulář pro předložení vašeho návrhu bude elektronicky, tak ve výsledku bude elektronické i samotné hlasování. To bude velice jednoduché. Při hlasování budete mít vždy tři hlasy. Dva hlasy plusové a jeden hlas záporný. To znamená, že díky těmto třem hlasům budeme moct opravdu kvalitně a mnohem přehledněji zjistit, který projekt má opravdu největší podporu a naopak, který projekt má podporu nejmenší nebo který má nejvíce nesouhlasných hlasů. Co to všechno znamená? Znamená to, že dostanete opět jednoduše možnost doplnit lavičku, nějaké zákoutí, koupit něco do města nebo navrhnout nějakou drobnější rekonstrukci a podobně.
Vyplníte formulář, ten pošlete a poté dojde k samotnému výběru a hlasování. Zde je důležité zopakovat, že o tom, co se bude realizovat, rozhodujete opravdu vy, občané. Participativní rozpočet je krásný nástroj na zapojení všech občanů do toho, co se děje ve městě, co se děje kolem nich, a zároveň je to možnost, aby když máte nějaký nápad, nějakou myšlenku, abyste tu myšlenku mohli realizovat. Budeme rádi za každého, kdo nám podnět předloží a kdo potom následně bude moct dát svůj podnět i k hlasování. Doufám, že projektu se sejde co nejvíce a opravdu bude z čeho vybírat. Vybírat nebudeme my na radnici, vybírat budete vy, občané. Na vás všech to stojí, my pouze budeme všechno administrovat a zajišťovat podmínky k tomu, aby to pro vás bylo co nejjednodušší, nejpohodlnější a zároveň, aby vše fungovalo tak, jak má. Takže podívejte se na webové stránky města, nalezneme tam všechny základní informace a samozřejmě v případě jakýchkoliv dotazů se neváhejte obrátit na mě, na e-mailovou adresu a telefon, který můžete nalézt tady pode mnou. Informace o tomto typu financování si můžete také najít běžně na internetu nebo se nechat inspirovat již v mnoha desítkách obcí a měst České republiky. Mezi prvními toto zavedly Nelahozeves, Příbor, Pržno a Třanovice v letech 2012 až 2014. Jak bychom to řekli česky? Česky. V podstatě rozpočet se zapojením občanů. S participací občanů. Ale jo, takže tak je to v té češtině. Je to rozpočet s zapojením občanů, což může být určité odrazení těch lidí, že nepochopí význam tohoto slova a proto to dále nezjišťují. Je pravda, že pro někoho to možná odrazující být může, ale opravdu jako, ve své podstatě je to velice jednoduché. Mám nápad, ten nápad předložím, zkontroluje se, jestli nápad splňuje všechno, co splňovat má. Potom se sestaví seznam nápadů, které sestaví jednotliví lidé a město do toho vůbec nezasahuje. Protože to, co se potom bude realizovat, to znamená to pořadí jednotlivých projektů, stanoví přímo občané svým hlasováním. Takže po hlasování nám vznikne jakýsi pořadník, kde budou sestaveny projekty od nejvyššího počtu hlasů až po nejmenší počet hlasů. Tady jsem říkal, že dáváme i plusové a záporné hlasy, což je důležité, protože nám to ukáže právě třeba i to, co lidem nejvíce vadí. Nicméně máme ten pořadník těch plusových hlasů, k tomu zároveň máme částku, která na to všechno je vyčleněna. Takže ten pořadník vezmeme k té částce, spojíme to dohromady a tam, kde se vlezeme do té částky, tak to realizujeme. Jako občan budu mít určitý návrh. Kdo potom o schválení tohoto návrhu bude rozhodovat? Participativní rozpočet funguje tak, že občan nám pošle svůj návrh a to, co se stane na radnici, tak bude pouze to, že my zkontrolujeme, jestli ten návrh splňuje všechny formální náležitosti. To znamená všechny požadavky, které jsou v pravidlech participativního rozpočtu. V případě, že něco bude chybět nebo bude něco špatně a podobně, tak samozřejmě autora oslovíme, poprosíme ho o změny nebo úpravy. Sami mu s tím samozřejmě pomůžeme, pokud bude chtít, ale my na radnici tady o ničem nerozhodujeme. Nerozhodujeme, jestli tenhle projekt se nám líbí, tenhle projekt se nám nelíbí. Ne. Pokud budou splněny všechny náležitosti, formální náležitosti toho návrhu, tak to do hlasování zařadíme. To znamená, že ve výsledku ta rozhodující moc není na nás, ale opravdu na lidech, kteří sami potom budou elektronicky hlasovat. Pokud teda mám nějaký nápad a letos předložím návrh, tak podaří se mi ten nápad realizovat ještě letos? Ne. Právě v tomhle tkví další změna oproti předchozím ročníkům. Nastavili jsme to tak, že vždy v jednom roce se budou sbírat náměty nebo projekty, které potom budou realizovány až v roce následujícím. To znamená, že my budeme mít dostatek času na to, aby se všechny návrhy krásně připravily, aby se to všechno vyšperkovalo. Nebudeme zároveň v časovém presu. Takže jeden rok to připravíme a druhý rok to realizujeme. To znamená, letos začínáme, takže samozřejmě nemáme projekty z minulého roku. Jenomže od příštího roku už ty náměty mít budeme. To znamená, že vždycky v každém roce budeme realizovat náměty z roku předchozího a zároveň sbírat náměty
na rok následující. A takhle nám to bude postupovat dál, dál a dál. Je to teda záležitost dlouhodobá, není to záležitost jednoho roku, ale dá se říct volebního období, anebo jak dlouho tady toto může fungovat? No, já doufám, že to bude fungovat na pořád. Ne, ono opravdu, už když jsem vlastně přišel s myšlenkou participativního rozpočtu, a to už je kolik, možná pět roku zpátky, tak jsem rád, že to tehdy dopadlo na úrodnou půdu a předchozí vedení města to opravdu zavedlo, to mi udělalo radost. A sám jsem rád, že teďka to můžeme posunout ještě zas o kousíček dál. Ten systém, nepodávalo se předtím moc návrhů. Lidé také o tom, že můžou hlasovat, moc nevěděli, což byla škoda. To znamená, že vlastně motivací pro ty výrazné změny, které jsme pro letošek udělali, a změny, to vlastně nejsou změny, ono to je to, že jsme vlastně dali pryč veškerá pravidla, která byla dříve, a v letošním roce to děláme v podstatě úplně od znovu, mnohem jednodušší. Takže já doufám, že tady tyhle ty změny právě přispějou k tomu, že lidé už budou moct lépe předkládat svoje návrhy. Těch návrhů se sbírá více, že se to i více dostane mezi lidi a potom tím pádem i to hlasování bude mít větší relevanci. Není potřeba, když máte nějaký návrh, se sbírat podpisy podporovatelů toho návrhu a tak dále, jak to bylo dříve, nic takového. Opravdu mám nápad, napíšu ten nápad do online formuláře, pošlu to, jsem potom vyzván případně k nějakým úpravám, ale nic víc. Opravdu velice jednoduché a velice přehledné. A vlastně ve stejném gardu je dělána i ta samotná webová stránka, která je přehledná. Jsou tam dlaždice, které se můžou lidi rozkliknout a snadno se dostat ke všem informacím, které potřebují. A i přesto, kdyby náhodou něco nenašli, tak samozřejmě potom je tam kontaktní osoba, má osoba, na kterou se mohou obrátit se svými dotazy a s čímkoliv, s čím by potřebovali pomoct. Zásadně tam samozřejmě potom také harmonogram, který je jasně stanovený a jeho úkolem je pro během letošního roku se sbírat veškeré podněty a během podzimu potom i provést samotné online hlasování. Od kdy tato pravidla budou platit a od kdy občané můžou své návrhy podávat? A jak už jsme informovali v Brusperském zpravodaji, tak pravidla v podstatě platí od začátku března a zároveň od začátku března platí, nebo je spuštěn i sběr samotných podnětů. Sběr podnětů potom bude probíhat až do konce dubna, to znamená, že máme poměrně dost dlouhý čas na to, aby lidé přišli se svými nápady. Důležité jenom je, aby lidé věděli o tom, že participativní rozpočet je, že běží a že opravdu můžou do něho ty návrhy dávat. Když teda budu mít nějaký nápad, jaký je rozsah těch finančních prostředků, které můžu navrhnout, nebo co můžu chtít? V návrhu rozpočtu je aktuálně stanovena částka 400 000 korun. To znamená, že jeden projekt bude moct mít náklady maximálně polovinu tohoto rozpočtu, to znamená 200 000 korun. Samozřejmě předpokládáme, že ty návrhy budou spíše v částkách menších. Každopádně, co se realizací týče, tak ty budou samozřejmě do vyčerpání tady této částky. Projekty, které se už do té částky nevlezou, tak ty samozřejmě se potom budou moct třeba přesunout do standardního rozpočtu města na příští rok, nebo se s nima naloží podle potřeby.